Poslouchej knihy CZ uvádí Pohádky do ouška Božena Němcová Alabastrová ručička Čte Rostislav Trtík Druhá část Slunce stálo již vysoko a svítilo do malých okének, když matka Zuzanku budila. To neví, kdy do postele a ráno se jí nechce vstávat. Huboval otec. Zuzanka si mnula oči a přemýšlela, co se jí zdálo. Já ani nevím, rodiče, co se to se so mnou dálo. Byl-li to sen, anebo jestli se mi to opravdu stalo. Ale počkejte, vždyť jsem si ten zelený věneček strčila pod hlavu. Děvče sáhlo pod podušku a vytáhlo mirtový věneček z jednoho proutku uvitý, ale ne zelený, nýbrž z ryzího zlata. Matka i otec práskli rukama a teprve teď se Zuzanky ptali, kde byla a co se jí přihodilo? Kamarád ti dobře poradil, aby si tu ručičku nechala. Ta je pro štěstí a na tom místě leží jistě poklad. Řekl na to otec: Jen jestli to místo nezapomněla. O to se nebojte, pravila Zuzanka. A chcete-li? půjdeme tam hned. Ne, teď jsou lidi v poli a viděli by nás až v poledne. O pravém poledni šla Zuzanka s otcem k starému hradu. Od brány se uhnula hned stranou, kudy šla v noci s družinou. A tu viděla mezi křovím ještě jednu nízkou zeď, a v ní malý průchod, který se zdál být v noci bránou. Sotva jim prolezli, odstli se v kulatém dvoře, porostlém trávou a nízkým krovím. Tady stál ten stromek, řekla Zuzanka a postavila se k šípku napít vysokému. Tady kopejte, tatičku. Otec poslechl a začal hned na tom místě kopat. A hle! Sotva odkryl trochu země, viděl truhlu kovanou železem. Byla hodně veliká a otec ji nemohl ani pohnout. Ale jakmile se jí dotkla Zuzanka, odnesl jí bezevší námahy. Ve dvoře na ní narovnali kameny a šli domů aby je žádný neviděl, co nesou. Teprv za soumraku pro ní došli a odnesli ji do chalupy. Truhla byla plničká zlata. Víš, co mi je nejvíce líto, že z toho nemůžu dát kamarádovi a těm sedlákům, co nám v nouzi pomáhali. Řekněte, tatíčku, že jste dědil. A když ne jinému, aspoň starému Martinovi, dejte několik zlatých. Máš pravdu. Zítra jdu do města, koupím koně a vy si to zatím tady složte. Až přijdu, řeknu, že jsem dostal v městě dobrou službu, že tam půjdeme. A Martin, aby zůstával zatím v naší chalupě. Když se víc nevrátíme, zůstane jemu. A počasem, kdo ví, co se stane. Ale pusy si dejte na petlici, to vám povídám. Druhý den šel otec do města, koupil koně a vůz a najel si pěkný dům. Když přijel domů, bylo koukání, že si chudý chalupník veze koně a vůz. Když slyšeli, že dostal dobrou službu a že se odstěhuje do města, někteří mu to přáli a někteří taky ne, jak už to bývá. Vedle její chalupy stál statek a v něm bydel sedlák a selka. Hrozně všeteční a závistivý. Těm to hlavu mátlo, kde vzal asi soused peníze na koně a na vůz. To nemůže být, aby mu je někdo byl půjčil. Z té příčiny šla selka k sousedce a začala se jí na leda co stát. A konečně ve vší důvěrnosti i na to, kde přišel soused ke koním a k vozu. Ale Chalupnice měla rozum. Inu, milá sousedko, já vám to povím, ale neříkejte žádnému nic. Můj muž zdědil několik tisíc zlatých po jednom strýci, a tak nám bude líp. Vidíte, co to naše děvče našlo tu kouzelnou ručičku? máme štěstí. A já bych jí nedala ani za mnoho peněz. Selka šla domů, řekla to sedlákovi a pobízela ho, aby si na Zuzanku počíhal a ručičku jí ukradl. Ten na to nebyl líný, protože nepřál taky nikomu ani trochu božího světla. U souseda se zatím nakládalo na vůz, a starý Martin si tam odnesl několik svých drchniček. Zuzančin, otec, chtěl ještě večer dorazit do nejbližšího městečka. A proto se taky po práci se všemi loučil. Zuzanka plakala a když měli už odjíždět, vzpomněla si ještě, že doběhne na starý hrad a naposled, že si tam zaspívá. Řekla to tátovi. A zlý soused, který stál nedaleko, to zaslechl. Honem se otočil a šel napřed. Myslil si, že tam se mu jeho záměr nejlíp povede. Ale to neslyšel, když jí táta od toho zrazoval a pravil, že se tam zastaví všichni a pomodlí odčenášek, za udělané dobrodění. Sedlák stál u starého hradu schován a čekal. Tu slyší koňský řehod a vidí zdáli zrovna k sobě běžet koně bez úzdy. Myslí si, že je to kůň z vesnice a že se splašil. Jde mu tedy naproti, aby ho chytil, a kůň k němu kráčí jako krotký. I pro pána krále, to je moje liska, který čertě pustil. Vykřikl sedlák a uchopil kobylu za hřívu. Ale kůň se s ním vznesl najednou do povětří. Třikrát s bezduchým sedlákem obkroužil hrad a zmizel. A po závistivém sedláku nezůstala ani památka. Nedlouho potom stála na hradě Zuzanka s otcem a matkou a loučila se se svým nejmilejším místečkem a děkovala v duchu dobré královně za její dobrodiní. Martin čekal u vozu, a když i jemu dávali s pánem Bohem, plakali nejvíc a otec mu dal několik tolarů na přilepšenou, když mu předtím pověděl pohádku o dědictví. Když přijela rodina do města, koupilo se hned nářadí, šatstvo, najali se služky a učitelky i učitelé pro Zuzanku, aby se něčemu naučila. Než minula tři léta, nebyl by v ní žádný poznal selské děvče byla moudrá v každém ohledu. Přitom krásná a až předobrá. Ač se s ní rodiče neukazovali a nevyhledávali všelijaké zábavy, přece nezůstala ukrytá jako fialka pod křovím. Ucházelo se o ní mnoho ženichů a mezi nimi taky bohatý a hezký šlechtic, který se Zuzance nejvíc zalíbil. Žádný nebyl proti tomu a tedy se všecko beze všech překážek smluvilo a byl určen svatební den. Oblečena v drahém rouchu, ozdobena zlatým mirtovým věncem, který i s ručičkou chovala jako nejdražší památky, jela Zuzanka na oddavky. Tu přistoupí na cestě k vozu chudý mrzák a prosí o malý dárek. Nevěsta poručila, aby zastavili, bystře na žebráka pohlédla a poznala starého Martina. Bytě skočí dolů, vezme ho za ruku a praví Co pak mě neznáš? Martine, já jsem Zuzanka. Pojď, pojď, sedni k nám do vozu a povídej, jak se ti vedlo, co jsme se neviděli. Jak bych mohl pokládat tak krásnou, tak bohatou nevěstu za svou milou Zuzanku? Do vozu k vám nesednu, ale plakal bych radostí, že jste si vy, tak krásná, pana, mě chudého žebráka všimla. Pán Bůh vám dá štěstí za to, že jste zůstala dobrá jako kdy jindy. Zatím skočil i otec s matkou z druhého vozu a měli srdečnou radost, když Martina viděli. Chtějí, nechtěj, musel si sednout aspoň k ním. Kdyby byl ženich Zuzanku nemiloval zrovna dost, byla by jeho láska v tom okamžení jistě dosáhla toho největšího stupně, protože se znovu přesvědčil, jak milé stvoření se mu dostane za ženu. Po cestě žaloval Martin svému kamarádovi, že se mu po něm již tu zestýskalo, že měl nouzy a tak, že se vydal na cestu, aby ho do své smrti ještě jednou spatřil. Chaloupka je ale v dobrých rukou, ujišťoval je. Kamarád mu ale povídal, aby se už o nic nestaral, že zůstane u nich do smrti. A tak se i stalo. Starý Martin se už do vesnice nenavrátil, neboť brzy na to umřel. Snad samou rozkoší. Zuzančin otec koupil vesnici, v které byla dcera narozena a nedaleko starého hradu dal vystavět pěkný zámek, v kterém potom všichni svorně a spokojeně žili. Sedlákům odplatil desateronásobně, co mu kdy dobrého udělali. Alabastrová ručička a zlatý věnec zůstali největším pokladem rodinným.